Čau, já jsem Eddie a vítám vás na svém kanále Fotbalový deník. A dnes se podíváme na takový shrnutí tohoto týdne. Toto shrnutí bych chtěl dělat třeba jednou za dva týdny, takže pokud se vám takovýto styl videí bude líbit, tak budu rád, když zanecháte like a napíšete, jak by se tento druh videí měl jmenovat a třeba vyberu právě váš názor a dám ho do videa. Každopádně dneska bych se rád podíval na pár věcí a to, co mi padlo mimo kameru za hráče, nic moc nebylo, ale něco přece jen. Pak informace ohledně ligovky, jestli stavím, co stavím, problémy a takhle. A pak hlavně vaše komentáře pod pack opening, jelikož to, co jsem tam občas četl, to byl teda fakt jako zážitek a když jsme se o tom bavili s kamarádama, tak fakt jako říkali, že to není možné, co tam píšete. A já bych to s vámi chtěl probrat, nechtěl bych vás na to nějak kritizovat, ale prostě bych chtěl jenom říct, že tohle to není normální, co tam píšete. Takže my se dneska podíváme na toto mluvící video a my jdeme na to. No a začneme informacemi ohledně hraní v tomto týdnu. V neděli jsem se vrátil z lyžáku a dal jsem si pár zápasů v Division Rivals a nevěřil jsem svým očím, jak strašně špatně jsem hrál. I tak jsem dokázal uhrát, myslím, že bilanci 2-4, což sice je hrozný, ale na to, jaký jsem podával výkony, tak je to ještě dobrý. A fakt jsem to nedával, navíc jsem byl spojován se silnýma soupeřema, ale ne tak silnýma jako v budoucím čase. To vám však povím za chvíli. V úterý, teda pondělí jsem jenom otevřel peky, pak jsem rychle šel. V úterý jsem vůbec nehrál, to jsem neměl čas, jsem se musel učit. Ve středu jsem si dal dva zápasy. První jsem chytil proti sobě dvě ikony v týmu a tam jsem prohrál jednoznačně 3-0, nebo 4-1. A pak jsem potkal tým, který mám tady hodinu fotku. Byl tam Team of the Year, Mbappé, byl tam, myslím, že v bráně ten Van der Sar tam byl. A teď už jsem vzpomněl, kdo tam všechno byl. Každopádně já jsem ho porazil 5-1, vůbec se nevyhnul. Ještě se to dá dokázat, říkal jsem, ty vole, to je v prdeli, ztratím další body, budu zase dolů, ale ne, já jsem vyhrál 5-1. No jenže tam moje forma skončila. Ve čtvrtek jsem si dal dva zápasy a uhrál jsem prohru a remízu. Opět tým s ikonami. Prostě já se nechci domluvat, že to jsou silnější týmy. Já s nima hraju vyrovnaně, třeba prohraju o gol, ale prostě v tu chvíli, co potřebuji, aby mě ty hráči podrželi, tak mě nepodrží, jakož prostě jeho Team of the Year, jeho nějaký libový brankář z Courtois v UCL verzi. Prostě někdo podrží soupeře a já toho gola prostě nedám. Soupeř pak vyrovná z jednoho breaku, je z toho remíza a já ty body prostě nezískávám. No a dneska v pátek, když to začnu, tak jsem si dal jen jeden zatím zápas v Division Rivals a teď si zkusím vzpomenout, koho jsem tam potkal, každopádně prohrál jsem 2-0 a já se zkusím vzpomenout, koho jsem tam teda potkal. Takže vlastně jsem si uvědomil, že jsem to fotil do jedné skupiny, takže tady máte fotku, jak ten tým vypadal. Já jsem pár šancí, že bohužel Mahrez dvě velké tutovky nedal díky mně, díky tomu, že moje fitness ta nebyla dobrá. To je taky jedna věc, kterou bych vám rád dělal, že už se učím ty fitnessoty. Ale není to úplně lehký, vím, že to pro vás vůbec není těžký, ale není to pro mě lehký se to naučit ideálně. Občas to zapomnu zvláštnout a zastřela lidi úplně do háje, místo abych dal třeba umístěnou a šlo to do brány, ale bohužel snažím se to naučit a doufám, že se to bude časem zlepšovat. Dál bych se podíval na to, proč nehraju víkendovku. Víkendovku nehraju proto, že se ještě stále na nás pořil 2000 pointů. Já to skoro nemám čas hrát vlastně jenom o víkendech a pak ve středu, to jsou jediný dny, kdy vlastně a v pátek teda, kdy můžu hrát tu FIFU a mám teďko nějak 1800 něco bodů, takže mi to uteklo o 200, což mě to štve, jakož tenhle víkend mám zrovna hodně času na hraní a tu víkendovku bych mohl odehrát. Ale bohužel neměl jsem našetřených dostatek pointů a tak si budu hrát ten Division Rivals. Proto mě právě překvapilo, že jsem potkal teďko v pátek, kolik bylo, tak ve 4 hodiny jsem potkal týpka, co měl ikony v týmu, nebo ikonu, kterou jsem se pojistil, a prostě nehraje víkendovku, co se děje, takovýhle tým nehraje víkendovku a místo toho mě tady drtí v Division Rivals svým Luisem Suárezem. No jako nechápal jsem to upřímně, ale tak dobře, asi nechtěl hrát víkendovku, nebo se jenom rozcvičoval, ale prostě nechápu ty lidi, co mají takovýhle tým a bojí se s tím jít do víkendovky. Dále se podíváme na to, jestli stavím ligovku. Tak ano, ligovku stavím, mám hotových 8 challenge. První jsem udělal, myslím, West Ham, pak jsem dělal Crystal Palace, Woodford. Woodford je docela drahý, ty hroďáci dva mi padly, důležitý. Já jsem ty peky vždycky hned otevřel, protože jsem čekal, že mi padne nějaký hráč z těch Premier League hráčů. Pak mimochodem jsem otvíral i Division Rivals odměny a tam jsem bral neprodejný odměny, jakož jsem právě doufal, že vypadne někdo z Premier League. A padl mi nejlepší hráč 85 company, takže jsem byl spokojený. Měl jsem tam čtyřikrát ten balíček, jak máte 24 předmětů, 3 zásadní, takže tam nic nepadlo. A pak jsem tam měl dvakrát, myslím, že megapack. Jo. A z jednoho toho megapacku mi padl company, takže jsem byl šťastný, jelikož to je nějakých 7, nejméně 7k, já jsem se nekoukal, kolik stojí, takže do té challenge se bude moc hodit.
Udělal jsem teda 8 challengeí, ani jednu z těch top 6 týmů ještě nemám hotovou. A já, nejhorší je teda Valorant. To jsem fakt nenašel ty hráče, který to tam prostě není ani na tom trhu, tam prostě není dostatek těch CM-ek. To je hrozná formace, která se nedá skoro dostavit. Není, oni mají asi tři pravý křídla, ale v té formaci to pravý křídlo vůbec nemají. Takže se to fakt blbě staví. Jednoho hroďáka mám divenéze, druhýho se mi fakt ještě nepodařilo sehnat, takže já doufám, že to nějak dostavím, protože zatím to vypadá, že to Wolves budou možná i nejdražší, což je docela nečekaný vzhledem k tomu, jaký tam je rating, ale prostě formace je špatná. Mám tady takový prostě takový ty fotky, jak jsem stavil ty ligovky, z kterou se otočit mám 8, možná, že v době vydání už jich mám víc. No a teď už bych se rád podíval na hlavní téma tohoto videa, a to jsou ty vaše komentáře, které jste psali pod ty dva pack openingy. Chápu, když jste naštvaní, že jsem naštvaný já v tom videu. To naprosto respektuju a fakt se omlouvám, že jsem v tom videu negativní, ale prostě jsem čekal něco víc. Řeknu vám to takhle. Vím, že ty balíčky nebyly nejlepší. Mně nešlo o to, vypadal to ty, prosím vás. Já jsem nikdy neřekl, nebo možná jsem to řekl, ale určitě jsem nešel do toho openingu s tím, že vypadal to ty. Já jsem tam šel s tím, že vypadly třeba tři walkouty z těch 30 peků, což je určitě reálný cíl, jakože klidně vypadly ty tři ezilové v pohodě, jakože. Viděli jste sami, padl mi ezil, byl jsem šťastný. Inform, byl jsem šťastný, já jsem nechtěl žádný o to ty hráči, mě šlo jenom o to, aby mi padl walkout, takže to většina z vás nepochopilo a tak musel napsat zlej komentář, který mě měl urážet. Jak jsme se bavili s kamarádama, tak prostě tohle to nechápou, jak může někdo tohle to napsat, prostě, když jako já jsem byl jenom naštvaný, že mi nic nepadlo a vy jste tam začali komentovat, že brečím, přitom jako prostě, já bych chtěl vidět vás, jako já na lyžáku jsem vždycky postavil tu challenge, přemýšlel jsem na tím třeba 30 minut tam, když to, abych něco dělal, tak jsem psal tu challenge. Mohl jsem ty peky otevřít už tam, tak příště řekněte, že nejsem ten pekoukonek, já to otevřu na místě a nebude žádný pekoukonek, není problém. Tak mi tam příště nepište, ať to nevydávám, jako co je to za princip. Já šetřím pěkně na to, abych tam pak ten pekoukonek nevydal, jako to nedává smysl. Takže příště se prosím vás zamyslete, typové, jako hoši to tam občas řešíte, to není možný. A prostě já ty peky šetřím, stavím různý SBCčka a vy mě pak seřvete za to, že by tam nic nepadlo, no, to není možný. Fakt byste se měli sklidnit, jelikož pokud se chcete chovat takhle, tak z mého kanálu jděte pryč, protože já vás tady nechci. Toto video je informativní a je jen pro mé fanoušky, takže pokud nejste moje fanoušci, tak jděte pryč z tohoto kanálu, já vás tady fakt nechci. Nemám zapotřebí tady mít nějaký hejtry a to je teda všechno, co bych o tomto chtěl říct. Ještě bych chtěl říct, že dneska večer v pátek začíná nový event na FIFA a to budou ty karty těch mladých talentů, je tam třeba Vinicius nebo Guendouzi a podobní hráči, kteří budou fakt hodně nadupaný a já žádný peky nemám našetřený, takže asi žádný pek opening nebude. Uvidím, jak dlouho to bude trvat, jakoby ten event a pokud by to nebylo třeba, já nevím, kratší než 3 dny, tak bych to možná postupně natáčel, takže pokud chcete další pek opening, že bych třeba vždycky otevřel ten pek, kdybych ho měl u sebe, pak zase další, a bych postavil další, takhle postupně, tak mi napište hashtag chci pack opening. Ale vy mě zase seřvete za to, že jsem ten pack opening vydal, protože nic nepadlo, já vás znám. Každopádně toto bylo pro dnešní video všechno. Já se všema svýma postivýma fanouškama loučím a u dalšího videa čau.